Krásné dobré ráno z Prahy. Je 7 a my právě začínáme pracovat. Jak nebo na čem a v kolik jezdíte do práce vy? To je to, co mi dneska bude zajímat ve spolupráci s Decathlonem, díky kterému dneska do práce jedu na longboardu i já. Jsem zvědavý, kolik lidí zvolilo místo MHDčka pro cestu do práce nějaký sportovní dopravní prostředek stejně jako já. Jdem se na to podívat. Kam se chystáš? Kam jedeš takhle brzo ráno? No tak já jdu klasicky do školy. Jdu do práce. Kde pracujete? Tadyhle v bankovnictví. Takhle, a co děláte v bance? Takovýho podrž tašku. Ale jsem tady úplně náhodou, zrušil mi program, tak jsem se tady ocitnul po cestě na Veleslavín. A teďko čekám, než mi otevřou snídaně, abych se mohl nasnídat. Jedem se třídou na vodu. Jo takhle, tak to zní cool, těšíš se? Jo. Ještě jsem masér a jezdím takhle různě na takové akcičky. Jako každý ráno do práce. Kde pracujete? Pracuji v advokátní kanceláři. Ši, sorry, jsem tě takhle zastavil při běhu. Prozraď mi, kam běžíš. Hele, já běžím, ještě nevím, ale asi na babu. Práce. Kde pracujete? V agentuře. Na kolik chodíš do práce, když chodíš normálně na čas? Ale většinou dělám z domova, začínám mezi tou 8:30, 9:00. No, takhle 8:30 bych tam byl, no. A odkud jezdíte na kole? Ze Soudola. Tak to máte docela daleko, ne? No, tak je to lepší než MHDčkem autem, je to rychlejší. V 8:10. Tak to jsi nekecala, to fakt docela spěcháš, to máš na mále. Ano, tak na 8:30. Paráda, takže stíháte ideálka. Stíháte. Právě dneska mi to moc nevyšlo, protože jsem chtěl vstávat v 7 a stihnu to do práce na 9:00, ale... Už asi nestihnu, no tak jsem si řekl, že snad nebude vadit, když přijdu dneska pozdějiš. 10? Paráda. Tak mám tam být na 8:00. Takže jedeš na 8:00. Jo, klasika. A jak jezdíš, jakým dopravním prostředkem, který využíváš? Autem, metrem, záleží. To třeba nějaký sportovní dopravní prostředek? Tak jako jezdil jsem na kole, ale netroufl bych si tady jako extra jezdit. Jdu metrem, to je nejkratší pro mě. A kam jezdíš? Na Petřiny. Jo, tak jako na kole to jezdím odpoledne hodně, jakože si půjču na kole a tak. Super, tak to zkus někdy ráno, ne? Ráno úplně nevím, jestli na to mám energii. Takový moc náročný na mě. Teď už autobusem, teď už to je v pohodě, od té doby, co jsem se přestěhoval, předtím to bylo horší. OK, a neskoušel jsi něco víc eco-friendly, třeba kolo, skate, inliney? Nepřemýšlel jsem nad tím, na malém městě jsem takhle jezdil pořád, ale takhle ve velkém městě moc lidí na mě. Metrem. Proč zrovna metrem? Protože je nejrychlejší. Ty jsi mohla nasednout na Vltavu, rovnou na lodi a jet až na to místo, kde máte Scuka. Ano, ale nemám loď. A většinou metrem. A když musím, tak bohužel autem, což je teda neštěstí, protože to vidíte, jak to tady vypadá. No nic, nebudu vás zdržovat, takhle cestou do banky počítat prachy. Mám pro vás poukázku od Decathlonu, ať si koupíte něco hezkého sportovního za 250, třeba na kolo nějaký držák. Mám pro tebe dárek do Decathlonu, můžeš si něco hezkého koupit. Nice, děkuju moc. Děkuji moc krát. Tak tohle byla dnešní pracovní anketa. Teďka je to na tobě, jdi do komentářů a napiš mi tam, na čem a hlavně v kolik jezdíš do práce ty, jestli to MHDčko nebo třeba kolo. Tak mi dej jeden like, subscribe a vidíme se u dalšího krásného refreshackého videa. Čau.